Dobré ráno, vsadím se, že jste právě vstali a že to, co vám ještě chybí k tomu dobrému vstávání, je krátký výlet kolem zeměkoule. Pojďte se podívat, co nás společně čeká. Čína má největší armádu na světě. Lidé tam žijí na principech komunismu, tedy každému rovným dílem. Včera se v Irsku v referendu rozhodovalo mimo jiné o České republice. Nedá se s tím nic dělat, ale i na podzim my pro vás ve světě 2003 cestujeme po světě a přinášíme vám reportáže. Ani dnes nezvládneme navštívit všechny kontinenty. Odskáčou to Austrálie a Antarktida. Neděli, co neděli vám televize Prima přináší Svět 2005. I dnes vám přeju dobré dopoledne. Dobré dopoledne vám všem u obrazovek. Je polovina října a vy ještě neumíte čínsky? No tak to budeme muset napravit. Ve světě 2006. Bude to krásná podívaná, ale zároveň i znepokojivá. Nahá modelka, narozeninová oslava, slavná jeptiška. Dokázali jste taky něco takového? A máte to kvalitně natočeno? Tak nám dejte vědět. A reportáž o tom přinese Svět 2009. Vítám vás ve světě 2010. I tento týden svět vyvolával celou řadu otázek. No posuďte sami. Zvířátka, nejbohatšího člověka i rekordního bosého vodního lyžaře. Oslavy skončily. Ať je královna a každý, kdo ten šrumec zažil a přežil. Kromě jejího nadkočičího výkonu uvidíte městečko, kterému hrozil úpadek po uzavření uhelných dolů. A vy se těšte na ty nejzajímavější původní reportáže. To vše a ještě víc zajímavého v Primazům světě.